Ahoj, teda dneska to je tady Minecraft Legacy. Dneska tu máme 10. díl Minecraft Let's Play Survivalu. A jak vidíte, v minulém díle jsme si šli udělat domeček. A jediné, co vám dneska chci zkázat, dneska si ukážeme zkázat, co jsem si za kameru udělal. Tyhle super enchanty, co jsem si vždycky přál. Takže to je dobrý na streamu, pokud chceš být na streamu, na Twitchi. Tak jsme tady trošku dodělávali nějak. Byli jsme na trošku jsme těžil, potom jsem já za kameru nějak těžil. Takže jsme toho za kameru udělal brutálně moc. Plus jsem na, protože dneska podle názvu víte, že budou tři farmy. Jsem si udělal speciálně pro toto video takovou novou místnost, která byla přes Nether portal. A připravil jsem si tady místo pro farmy. Toto je, pozor, jsem si, slyším věsničané. Hej. Je! To jsem chtěl. Děkuji, děkuji. Pojďte, pojďte ke mně. Hej, tyhle potřebu, takže, co proděláte? Větší blbosti. No, nebudu to zdržovat a jdeme konečně jít na to. Takže jsme tady a dneska budou tři farmy, pokud chceš nějakou farmu, nějak tutoriál, protože můžu klidně ukázat jako tutoriál, tak jedna z nich bude na slepice, další bude na, nevím jak to říct, ale skoro vypadá jako bambus, ale je to tady toto, chápete toto? A potom na XP farmu, protože jsem našel spawner, tak se mi napadlo, neuděláme dvě farmy, ale tři farmy mě tak napadlo. A tady bude na bambus a tady bude na slepice, jo, podle, protože já to dělám podle, že bambus trošku bude víc. Nedá bambus, prostě, chápete. Takže, my budeme začínat se slepicema. Za kameru jsem si asi připravil, pozor, kde máme, jo, lávu, protože já to potřebujeme lávu. Potom na to budeme potřebovat opakovat, což se můžeme vykraftit. Což si vykraftíme tady, jo. OK, to děláme takhle dvakrát, což asi se dělá dvakrát a doufám, že jo. Potom redstone máme, potom na to budeme potřebovat bloky nějaké, což máme aspoň, jo, ty to nepotřebuji čerpat. Na to uděláme, třeba vybereme. Hej, mě štvou, protože oni mají strašně divné. On prodává něco hruzo strašné, tak to budeme muset dělat. Ne, prosím! Neníčte mi! Vidím, že mi... Tak mi nic ani nedáváte. Strašně mi sekáte jenom. Ale vy mi ničíte zahrádečku! Tohle děkuji, ale já chci vodítka. Máme vodítko? Jo, máme dvě vodítka. To jsou vážně vzácné věci, takže... Ještě já jak jsem za kameru vzal tady chleba, abych já jedl chleba. Takže, co na to budeme potřebovat? Jo, bloky, teda. Já jsem se teď trošku zdržel tady s těma obludama. Takže já si třeba na to vezmeme bloky tyto, jako ty se mi hodně líbí, to jsem dělal na streamu. Potom, co potřebujeme... Hej, pozor, mě potřebuji tady toto. Toto potřebujeme. Dále, co budeme potřebovat, je slepice a hlavně vajíčka, což už tady máme. 11, to tady bude stačit, ale jinak to ještě další, klidně. To ne. Vajíčka a to je asi všechno, co dneska potřebujeme. Takže, můžeme jít na to, takže půjdeme tady za Nether portal a budeme dělat na slepice, což jsou tady. V začátek to se musí udělat. Což sklo, ale sklo tady teď ani nepotřebujeme moc, tady ještě vykopeme tady trošku níž, aby jsme měli trošku místo na to. Takže, na co na to potřebujeme? Co proč to řád říkám, máme tady svíčky? Nemáme, och. Nebo, ale, půjdeme, uděláme co, pozor, musím vzpomenout. Jo, že potřebujeme násypku, což jsem tady zase nevzal, klasicky moje. A budou slepice, které budou snášet vajíčka, které budou plivat tam. A na ní máme láva, která bude, a bude půl blok, a až vyroste ta slepice, tak potom jí zabije láva, potom bude násypka a vezme to prostě takhle, taková lehká, což může úplně každý udělat. Takže budeme na to potřebovat násypku, ale na to potřebujeme trošku víc dřeva. Máme nějaké dřevo? Jo, máme tady 36, trošku jsme to hodně potřebovali. Máme třeba co nejvíc čestek, protože násypka se dělá, jako chápete, z čestky, takže tady máme čestku. 4 čestky tady máme. Násypky, dobrý. Železa tady máme jako poměrně hodně. Mám tady jen 3 násypky, to je tak málo. Tak doufám, že to bude hodně. Ještě mám potřeba další čestky, jako chápete, ještě čestky na... Hej, mě ne...
Já nemám prostě blok, já nemám dřevo. Mám nějaké dřevo, prosím. Já nechci takovou komplikaci. Já vždycky než kontrolu, tak prostě vezmu takhle, dvakrát kliknu. Nic to není. Jsem, takhle kliknu 64 stack, dobrý. Takže že tady máme málo. Teď uděláme čestku na tu hlavní, aby jsme tam měli dvě. A půjdeme tady. Potom na co potřebovat, jo, to máme. Asi doufám, že máme všechno. Takže, konečně jdeme na to, protože to brát opaku. Takže, budeme tady vezmeme ten náš hlavní blok, který na to budeme potřebovat. A budeme ho dát sem. Nebo, aha, pod tím má být násypka. Hej, vy už mi za chvíli nebudete věřit, jak tady dělám takové chyby. Já jsem si vzpomněl, že já jsem to dělal v mém druhém survivalu, který jsem dělal dřív. Teď už survival. Aha, já to dělám zase špatně. Ne. Jsem si dělal, že tady vypadla elektrika. Ale je tak dobrý, že já tady mám stejně bezdrátový. Budeme tam potřebovat, jo, ještě plivače, já jsem taková noobka. Já pořád dělám samé chyby, já dělám takové chyby. A možná to bude mít třeba ještě víc místa, protože to řeším. Život pohopené. Chápete, to je první farma na tomto a ještě potřebujeme tady tři farmy. Takže takhle, ne, první tady. Ono, potřebujeme plivač, ten plivač ještě potřebujeme vzít. Víte co, já si teď budu plést s plivačem. Hej, to bude hrůza, tady toto, já nemám rád plivač, dávkovač, to je z toho, ještě to jich chceme tady v angličtině. Toto je observer, tak doufám, že on střílí tak, jak chci, aby střílel. Takže jeden observer, a ještě tady druhý, pokud tady dropper. Doufám, že dropper je možná jakože, jaký dává, a observer, uvidíme. Tak, půjdeme sem zase. A on ten, ten observer, teď mě to došlo. Observer je ten... Toho si nevšimejte tady tohoto failu. Ne, ono to má být pozor, musím si vzpomenout. Jo, on bude střílet lávu a u toho bude střílet. Víte co? Takže tady uděláme toto. No, vy nevíte, lávu. To takhle. Dropper. Ne, takhle. Tady pod tím potom dáme půl blok, což můžeme vytvořit. Hej, já musím dělat tady crafty, jak. Mně už prostě nic nezbývá. Nechci tady právě chodit do... Takhle, udělám si tady půl blok. Mám takové faily. Potom máme tady s sebou lávu, takže takhle bude střed lávu. A tady budeme potřebovat hodně místa, brutálně. Už jsem si toho všem byl klidnější díl, žádný tady žádný na blaze, prostě klík. Klíděk, klíďo, spíďo, vezmeme. Mám, že střílí tak, jak chci, aby střelil, pozor, zkusíme to. Vezmete třeba, ne, toto stejně střílí. Zkusme lávu. Zkusme pozor. Nebo zkusíme vajda. Jedno vajdu tady musíme ušetřit. Takhle. Halo? Střel. Hej, já jsem takový noob, já vůbec nevím, jak se to dělá. Proč jsem to měl říkat, už byte, vy mi nebudete věřit, jestli to funguje. Já vím, funguje to, ale prostě... Zase jsem vzal to druhý. Já nevím, já jsem taková noobka v tom. Já nechci zase, cože? Čus, kostlivčo. Uklidněte se. Já mám dobrý štít. Mě ani neuberou prostě, to je tak dobrý. Hej, zomboně. Dva. Tak, jdeme rychle, jdeme spát. Já už to nikoho nechci řešit. Dobrý? Najdeme se a jdeme rychle tady. Tady ne, tady. Uděláme si to, co jsem chtěl, dropper ne. Vezmeme to druhý observer, to je úplně co jiného ještě doku. Dispenser. Na to potřebuji šíp. To bude ještě horší, než jsem myslel. Pozor, máme tady pavučiny, já jsem pamatuju, že jak jsem minil. Tak jsem si vzal pár pavučin. Jo, tady. Jo, 9. Teď to vezmeme na... Lukák. To je strašně složité, když jenom dělat. Já jsem zase plný, jak klasicky. Takhle. Proč tak dělá ten dispenser tak složitě? Dispenser, máme ho tady. Půjdeme ho tady teď vyzkoušet. Teď už vím, že toto je ten pravý, který jsem chtěl. Tohle vykopeme, to do prčic. Vlastně, až se tě ani nevezmu. Je to úplně nevá. Tak. Kde je... A já jsem to ani nevzal. Dobře, takhle. Teď to vytestujeme. Jo. Děkuji. A teď tady máme ty bloky, pozor.
Takže takhle. Aby to šlo do bloku. Ono tady bude mít. Ne, ono, to je asi naopak, já potřebuji dva. M. Rychle, rychle, tak... Ne, to, hej, tady ty kosti mě tak štvou. Jdou doprčit. Já mám tak místo, tak já mám tak špatné místo. Tak jo, uděláme observer, ne, uděláme dispenser. To prohodil, dělá se to tady, potom tady. Já jsem strašně nervózní a jistom, takže tady takhle, tady dáme Vajda, pokud tady nějaká mám tady. A tady vzadu budou slepaca, které budou nám tady snášet Vajda, aby nám tady tato farma celá mohly fungovat vzor. Dáme, já bych chtěl radši sklo, abych to viděl, jestli to vůbec funguje, ale já si myslím, že to bude fungovat, protože já jsem to dělal na mým druhým survivalu, takže to bude fungovat. Teď jenom tady hodit slepice, nebo chápete, Vajda. Mám potřeba, aby jestli tam nějaká Vajda, pozor, tak mě tady dát. Střen z vrchu, aby. Teď jdeme házet. Takže prosím. Jo, už. Dobrý, děkuji. Teď jenom najest. A ona bude snášet a ono to všechno půjde sem. A toto bude celou dobu. A bych to chtěl i na, že když bude den, tak to začne se spouštět. Ale musíme naslit, protože tam potřebuji nějaký nedr, tam. Vidr nějaký hlavy a teda vidr hvězdu, už jsem taková levačka. A tady budeme, jak to bude celou prát do kolečka. Takže tady vezmeme redstoneák. Má už to trvá hodně dlouho. Zdravím, jak to dlouho budu všechno dělat. Já to kliknu po druhé, tak uvidíme. No, takže uděláme takhle, vezmeme opakovač. Proč mám takhle po jedný, když tady můžeme takhle... A teď potřebuje legrace, jak udělat, aby se to opakoval, protože já to prostě neumím. Zavrneme tlačítko. Jo, funguje to. A takže... Mě tady teče lava! Oh, ne! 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 Ne. Ne, to si děláš, já umřu na vlastní farmu. Já umřu na svoji farmu. To si děláš, legraci, ale stejně tady se spawneme na zpátek. Já prostě umřu na vlastní farmu, chápete? Ale tohle bylo nebezpečné, jak se to tam valilo na mě. Říká, že mé levy jsou pryč a to nebá. Všechny věci vezmeme a teď nic nezmizne. Takže tak tohle bylo nebezpečný. Nechápu. Hej, ono mi to celý zhoří. Ne! To se neměl zapínat. Co? A jak proč se pořád hoří? Hej, já nevím, já mám potom. Ne! Proč jsem to musel dělat? Nehoří, mě to celý uhoří. Vezmeme to rychle. Uf. Ne. To si děláš legraci. Proč? Proč já? A proč já se hořím? Je tady žádná láva? Není. Proč já se hořím? What? Hej lidi, já kašlu na tady tu. To si dělám radši za kamerou. A cože? Proč jsem tady umíral? Tohle prostě nefunguje. Doufám, že neumřela naši slepička, ale to asi ne. Já se to vrátím. Hej, já to nechci vracet, protože... Všechno uhořila. Hej, jako lidi, tohle je taková růza. Já jsem se dneska bude klidný díl a veliké... Víte co? Já nevím. Vrátíme to tady. A uděláme to tak, že to prostě bude jenom na klikání. Já tady nechci takhle umírat, co? A jak tady všechno dřevo uhořilo. Tady vrátíme, ale jako tohle byla hrůza, tohle byl úlet. Já radši půjdu dělat farmu na zombíky, aby nafarmíme se. Tak jako na blíze jsme neumřeli, ale málo jsme umřeli na farmu. To je taková, já se takový nův v tom, ve všem prostě.
Já jsem neměl dávat lávu, já jsem to měl... Tak jako... Takže tahle farma dopadne tak, jak si myslíte, že dopadne. A půjdeme radši udělat druhou farmu. Teď to prostě je nepovedená. A na tu potřebujeme observer, no. To budeme potřebovat hodně. To bude asi 11. A bude to taková lehoučka. Tohle bude taková klidělská, chápete? Já prostě nebudu mluvit, že se to prostě už budeme mít udělaný. Takže máme tady potřeba něco navíc čestek. Tak tady máme aspoň 4 hopry. To udělám radši za kamerou. Ať si radši umřu za kamerou, než takhle. Tu farmu uděláme trošku menší, protože já nechci tady dělat takovou obří. Aby to nějak nedopadlo, jak tady ta druhá. A uděláme to tak, že první potřebuji dělat nekonečný zdroj vody. Takže budeme tady... Dobrý, tady takhle nekonečný zdroj, dobrý. Protože tady potřebujeme udělat takhle, bude taková kraťučka, nebo tady nic takového pořádného, stejně tady ani moc. Takhle vezmeme. Takhle teď už ani nepotřebujeme tady ten nekonečný zdroj, ale že teď už stejně tady budeme dělat jenom takhle. Takhle vezmeme. A půjdeme tady udělat, tady dáme bambusáček, až zatím nemáme ho hodně, ale asi to celý takhle přesuneme, ale už nebudeme potřebovat. Tady kolik máme? Tady máme 8 bambusů, takže to hezky vyjde. Já nemám písat si. Jak budu zabít endraka, já tady umřu na svoji farmu, na svoji vlastní farmu. A na endraka to bude ještě horší. Já jsem vážně hrůzu strašná, jestli s tím. Já tady radši tady dělám toto. A umřela jsem ale v lávě, to bylo ještě horší. Takže už tady nebudu povídat, protože já na to už nechci ani vzpomínat. A Petr. Rýmovat. Potom tady co uděláme je, tady ještě potřebujeme tady jít dozadu. A to co tady bude, tak bude to, že tady budou observery, které budou dotýkovat, když se stane, že tady vyroste nad tímto. Což bude, vzhledem musím takhle. Budeme tady, jo, tady musíme mít tady zatím takhle bloky. A potom nad tím tady bude píst, a já jsem si neudělal píst, jako moje klasika zase, chápete? Nic nebude. Píst, jak se dělá píst? Píst. Jo, co uděláme? Pět jenom. Já nemám hodně. Takže jeden, dva, tři, čtyři, dobrý. Já se na to potřebujeme, co nám na tom chybí, na tom pístu? Jo, chybí nám na tom dřevo. Dobrý, tak to je takový easy, co nám tady chybí. Aspoň jeden. Lagy. Vezmeme tady. A teď vezmeme dispenser. Už ho klidně i teď, ne, teď to ještě bude fungovat. Takhle. Tak ho! Oh! Máme, ještě tady zatím dáme redstone. Máme nějaký redstone, jo, tady máme stack ještě. A uděláme, že když, doufám, že i já došáhnu. Nedošáhnu. Uděláme toto. Potřebujeme vědět, jestli to vůbec bude fungovat, jo? Vzor. Vzor, uvidíme vzor. Jestli to nebude fungovat, tak já už na to i kašlu na tuto farmu. Že ta spawner to bude hodně lehká, protože... A jo, už vím celou dobu proč! On je celou dobu otočený, já vážně nevím. Tohle si neberte jako do tutoriálu, tohle je fail. Jo, takhle. Tam ono otočeně se kouká. Já nevím, proč mi to nenapadlo dřív. A jde přes bok, redstone. Tady F1. Je funguje. Jo, funguje. Uf. Takhle, a ukáž. Prosím. Jo! Je to tam, máme. Máme automatickou farmu. Máme ji!
Děkuji. Děkuji, děkuji. Tak tohle bylo hrůza. To je nejtěžší, co jsem mohl udělat. Na takové komplikace má se umřet při farmě. Já to tam zkusím hodit. A doufám, že tady je. Jo, je to tam. A funguje nám farma. Jen to, aby to tam vždycky skákalo. První farma za dnešní video a teď jdeme. Teď jdeme pěkný, hezký. Hej, tady nechce být vybouchný. Tady už zabijeme kvůli. A teď jdeme rychle se vyspat, protože já už tady nechci umřít, ale prostě nechci tady mít žádné komplikace. A půjdeme ke spawneru, ke spawneru a půjdeme tam, budeme tady mít farmu na XP. XP farmu, prostě chápete. Takže tady uděláme toto, doufám, že mám ještě nejzákladní věci, co jsem chtěla na to. Půjdeme k té farmě, já nebudu zdržovat a já vám to střihnu, protože už tady už jsme u toho. Ne, nevypl jsem si mobil tady, když dáte takhle svíčky, tak jsem vám tady nebudu spawnovat, takže vidíte, jsme tady u spawneru, teď jediné, co musím udělat, je udělat tam cestu, za prvé. To uděláme tak. To nechci vidět. Že uděláme takhle cestičku a uděláme se tady někde. What the f? Takhle dolů cestičku. Tady uděláme takhle mini cestičku, která bude vést tady dolů. Hlavně tady musíme zacpat tady naši, hlavně tady musíme udělat ještě druhou cestu, aby jsme se tady mohli klidně někdy zase dostat. Takže jenom takhle. Jo, děkuji. Takhle to máme, tady děláme takhle. Zatím, ale byl ještě, pozor. Máme chybu. Teď dělám takhle, jak tady bude dolů. Easy, to je nejlepší farmu, co může být. Jsem u ní takhle a tady prostě budu farmit. Potřeba na to půl bloky, dobrý, máme. Takhle. Já nemám další. Takhle. A teď jenom to zapnout. To úplně nepotřebuju, takže už takhle. Takže 3, 2. Zbíme. Vytok tady, hned spadli. Hej, jdeš spadni. Jdeš do prdy. Tak jako to nemá životu. Tak jako běž! Rychle, musím ještě druhou cestu zacpat. Dobrý, a máme to, máme farmu. Takhle rychle, nic k tomu nepotřebuju. Jen teď, aby jsi fungovala, potřebuji zkusit. A teď budeme expovat. Teď budeme expovat, nic jiného. To je stále taková věc. Nebo uděláme to, že uděláme tady hardko. Doufám, že tady nic takové, že se tady nic takového pořádného nespawne. A bude se tady spawnat brutálně. Tak jdeme. No, tady mám stáhnu, tady mám easy, takže dáme hard. Co dáme teď? Teď se spawnujte. Spawnujte. Ne, oni jsou tady. Máme další chybu. Tak to rychle musím osvětlit. Tady bude hodně. Tady. Ale za chvíli to opravím, pozor. Mám takovou dobrou věc, aby to tady nepadaly. To je úplně nepotřebuji. Tak tady to tady takhle ochráníme. Ne. To jsem se takhle. Jo, po mně. To si děláš. To je po mně. Je po mně. Já nevím. Já nevím. Já prostě tam musel šmárat. Já nevím. Já musím pro věci rychle. Já nevím. Já tady kvůli... Rychle. Já se prostě nechci tam jít. Já tam prostě spadnu. Já nevím. Nic tady můžu spawnovat. Oni vzali věci! Rychle jsem sem vzít. Ještě další svíčky potřebuji. Ty běž do prčic! Ne!
Běž do prčic, běž do prčic. Ne, to si děláš, ne! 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 Nebudu klikat prostě. Ten zombík strach. Ne! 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 Já nemůžu! Já tam nemůžu jít! Já tam nemůžu jít! Ne! To si děláš! Já mám po všech věcech. To si děláš. Rychle, rychle. Já nevím, já nevím. Ne, tam je zase. Tam je zase. Jo! A proč teď až? Rychle, vezme aspoň to jednu svíčku. Rychle to tam toho svítíme. Vy se hlavně respawnujte. Ne, hlavně respawnujte. A my tak tam skočíme. Ne, já jsem tam zase rozvyhrabal. Já rozbím prostě krumpáč. Ne! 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 Já nemám, já na to nemám šanci. Se vyspím. Já na to nemám šanci. Já na to nemám šanci. Jo, aspoň toto. Rychle, rychle jdeme. Jo, budeme sekerou, půjdeme sekerou. Jo, děkuji, děkuji, bereme všechno. Jdeme nahoru. Teď jedno. Jdeme rychle. Jdeme, půjdeme potřebu. Rychle. Mě prostě zabije vlastní farma. Já už na to kašlu, lidi. Lidi, já na to kašlu, lidi, já na to kašlu. Já už ho točím hodinu a já už na to nervy nemám. Takže lidi, doufám, že se vám naše video líbilo, můžete dát lajčička nebo odběr pro naše video, takže tady odběr a potom se ručuji.